Ostříleného dřevorubce Bobbyho Gutzna čeká životní výzva. Musí vykácet stromy v prokleté lesní bažině. Helma mi takhle vyletěla a strom proletěl mezi helmou a mnou. Bažina je plná netušených nebezpečí a nepříjemných překvapení. I jiní dřevorubci zde už zkoušeli štěstí a neuspěli. Tady by člověk mohl přijít o vybavení. Podaří se to Bobbymu zvládnout? To uvidíte v dnešní epizodě pořadu Extrémní dřevorubci. Jelikož dřevěné výrobky jsou celosvětově stále velmi žádané, dřevorubci kácejí stromy v stále odlehlejších a riskantnějších oblastech, jako je tato bažina v Severní Karolíně, kde se to hady jen hemží. Bahno je tu tak hluboké, že se v něm utopily už i celé dřevorubecké stroje. Jen málo lidí dokáže dělat tuto práci. Je k tomu potřeba specialisty na kácení v bažině, který má potřebné zkušenosti, vybavení a chuť riskovat, zkrátka někoho, jako je Bobby Gutzen. Dobrý, tro. Jak se máš, Bobby? Promiň, že jdu pozdě, mám to jen 140 kiláků z domu. Jo, v pořádku. Co mi neseš? Mám pro tebe 125 akrů na farmě Ernesta Bunce. Ukaž mi to. Určitě se ti už doneslo, že jsem část nabízel i jinému dřevorubci, ale vzdal to. Je to rozhodně na houby. Jsem nervózní, co jsem to vzal. Jakmile vložíte peníze do bažiny, riskujete, že o ně přijdete. Je to hazard, obzvláště v takových podmínkách. Pět lidí už mi odmítlo. Řekli, že se to nedá vykácet. Pět různých týmů, pět společností a všichni mi řekli, že se to nedá provést. V bažině to prý vůbec nejde. Dřevorubci, kteří kácejí v bažině, jsou vymírající druh. Před 10 lety bych vám vyjmenoval 30 dřevorubců. Dnes ani ne 3 nebo 4 a s největší pravděpodobností se jeden z nich chystá odejít z branže. Bobby si vždycky myslí, že je oždibec drsnější než ta bažina. Kdykoliv mu člověk něco předhodí, Bobby se bude snažit ze všech sil, aby to zvládl. Jsou tady i ploskolepci. Ano. Tahle bažina je extrémně mokrá. Na první pohled to tak ale vůbec nevypadá. Mohli byste sem klidně zajet a nečekaně se zaboříte. Nejspíš bude patřit do pětky nejmokřejších bažin, ve kterých jsem dosud kácel. Ale tuhle práci dělám už 22 let a... Takže co tu máme? Tupelu. Většinou tupelu, nějaké javory a občas topol. Jak tak na to koukám... Budou to asi 3,5-4 náklady na akr. Nevíš, proč tu ti ostatní nechtěli kácet? To nevím. Ty společnosti moc neznám a většině lidí se do toho nechtělo. Možná to bude tím, že tu není dno. Vidíš, právě tady je to docela špatné. Stojí na směsi schnilého listí, písku, bahna a vody. V mnoha bažinách nebývá tato směs ani metr hluboká. Tady ale Bobby nemůže najít dno. No jo. Pápá, hůlko. Když tu se strojem uvízneš, už tu zůstane. To ano. Nechci, abys přišel o jeřáb a pak mi nadával. Myslím, že dřeva je tu dost. Dokážeme ho vytěžit. Taky bych řekl. Nemyslel jsem si, že by to bylo nad tvé možnosti. Věděl jsem, že to bude těžké, ale že to zvládneš. Uvidíme. Dobře. Jdeme na to. Dřevorubci, kteří pracují v bažinách, jsou vymírajícím druhem. Rizika, která musí podstoupit, často převyšují potenciální zisky. Avšak jako majitel malého podniku, na němž závisejí jeho zaměstnanci, nemůže Bobby tuto práci odmítnout. Náklady, které k této práci patří, jsou značné. Zaměstnanci, pojištění, palivo, platby traktorů, nákladních vozů. Všude něco platíte. S ohledem na to všechno musím vydělat 50 tisíc týdně, abych se udržel nad vodou. Aby náklady pokryl, musí na pilu dodat 90 nákladů dřeva. Dřeva je tam dost. Nechápu, proč to ti druzí nemohli zvládnout. Jen doufám, že v tom není nějaký háček, o kterým já nevím. Bobby přijíždí na místo týden předtím, než dorazí jeho tým. Musí rozšířit příjezdové cesty a vytvořit širokou rovnou plošinu na nakládání. Jako první musíte na místě zajistit, aby nákladní vozy mohly přijíždět a odjíždět. Zatáčky musí být široký, musíte jim vytvořit dostatek prostoru.
Prvním úkolem je tedy zajistit vozům dobrý přístup. Když se na cestě drží voda, vytvoří se v ní velké výmoly a nakonec se rozpadne. Snažíme se zajistit, aby při dešti měla voda kam odtékat a k ničemu takovému nemohlo dojít. Co jsem začal s dřevorubectvím, vždycky jsem chtěl buldozer. Jednou o Vánocích se žena s mým bratrem tajně složili a koupili mi nádherný žlutý 750 V-dozer. Převázaný velkou červenou mašlí, byl jsem šťastný jako malý kluk. Je to pro mě takový útočiště, když při práci začne být všechno moc hektický, nebo mě něco rozčílí, sednu dovnitř a jsem ve svém malém uzavřeném světě. Příjezdová cesta je hotová a sam Trio Ruiz může na místo přivést stroj na kácení. Říká se mu řezačka. Je to nejdůležitější, nejdražší a nejsložitější stroj v dřevorubeckém arzenálu. Tohle je 860 Tiger Cat. Na konci ramene je vysokorychlostní 60-centimetrová řezná hlavice o váze téměř 4 tuny. Jen samotná hlavice stojí asi 80 tisíc dolarů. Je drahá, protože se může otáčet o 360 stupňů, ale když chcete kácet ve vlhkých oblastech, potřebujete ji. Ten kotouč váží asi 400 kilo a rotuje rychlostí 1200 otáček za minutu. Je to vlastně řezný mechanismus. Tohle jsou karbidové zuby. Drží je 3-centimetrové šrouby. Ta plocha, to je patka. Když strom odřízneme, sklouzne z kotouče na patku. Ve skutečnosti řeže strom tak rychle, že když nezačnete zavírat ramena hned, jak se hlavice přiblíží ke stromu, podříznete ho a ramena ho nestačí zachytit, takže vám spadne. Ten stroj mi ušetří spoustu práce, protože bych jinak kácel stromy pilou. Mám tu hlavici rád. Sami Trio Ruiz začíná kácet stromy na okraji bažiny. Vše začalo podle plánu, ale potom se objevil nečekaný problém. Vytéká olej. Bobby, vzadu za motorem vytéká olej. Asi se rozbilo těsnění nebo něco. Chce to nové? Dostanu ho jako vánoční dárek pod stromeček? Rozbil se těsnění mezi motory. Načerpáme do toho vazelínu, aby to nevyschlo. No, dlouho to bez oleje nevydrží. Vyměnit olej za vazelínu je rychlý způsob, jak vytékání zpomalit. Vazelína je hustší a nebude unikat z převodovky tak rychle. Je to však jen dočasné řešení a není jisté, jak dlouho stroj vydrží. Je to na houby. Když Bobbyho tým přijíždí do bažiny, jeden muž chybí. Vezmu si jeho traktor a zkusím táhnout dřevo. Dokáže za něj Bobby zaskočit? To bude řídit Bobby? Nebo utopí jejich šance na úspěch v bažině? Koukni se, ten kořen to celý vyrval. Má tam špatný převod a už se opotřeboval. To smrdí. Je třeba vyměnit převod řezačky, dnes na to ale nemají čas. Zatím dovnitř napumpují 4 litry vazelíny. S tou vazelínou to ještě chvilku vydrží. Myslíš, že to stačí? Uvidíme, jak dlouho vydrží. Samý Trio, myslíš, že na tom novém bloku začneš kácet až ve středu? Ve středu? No, kdy myslíš, že začneš? No, nejspíš ve středu. Ve středu? Jo. Je tam víc stromů, než jsem myslel. Jelikož je tu tolik stromů, Samý Trio bude kácet celý týden před příjezdem zbytku týmu. V této práci je důležitý, aby jeden člověk byl stále u stejného stroje, protože si ho musí osahat. Zkušení řidiči poznají, kdy se stroj už začíná bořit do měkké nasáklé půdy, která je směsí hnijícího listí, písku, bláta a vody. Kácení v močálu závisí z 80% na citu. Zbylých 20% je maličkost zvaná přístupová cesta. Přístupovou cestu tvoří pokácené kmeny, které řezačka poskládá jeden za druhým, aby se těžká technika nezabořila do bahna.
Ukážeme vám, jak to probíhá, když poprvé vstupujeme do lesa. Tohle je naše bažina a tady u mého kolene je nakládací plošina. Samý trio rozhodne, kudy cesta povede a my ji povedeme přímo středem. On vjede dovnitř, bude kácet stromy a pokládat je před sebe, abych po nich mohl jet nebo je bude házet za sebe. Nemusí je nijak zvlášť rovnat. Jakmile projede skrz, vrátí se zpátky a stromy bude házet za sebe. Tohle je střed hlavního koridoru. Až opět vjede dovnitř, bude házet stromy korunou do středu cesty. Jakmile bude mít tuhle část hotovou, pokácí tento poslední úsek a bude stromy opět pokládat k cestě. Pak přijede sběrač a postupně vyrovná stromy podél cesty. Až se dostane nakonec, začnou k němu přijíždět traktory. On uchopí stromy za korunu a přetáhne přes cestu, aby leželi patou kmene na cestě. Traktor pak přijede a otáhne je. Takhle to zhruba probíhá. Jak vypadá ta první cesta? Jo, dobře. Myslíš, že dnes zvládneme 4 náklady, aby stačili na vytvoření cesty? Ano, vypadá to tam mnohem lépe, je tam víc stromů. Stihl jsi ráno zkontrolovat motor, tam, kde to teklo? Jo, díval jsem se na to. Vypadá to, že drží. Jednou za půl dne to zkontroluji, jestli tlak neroste. Pokud z toho začne vytékat olej, dej mi vědět. Už jsem objednal díly, ale nechci je tam dávat, dokud to nebude naprosto nutný. Jsou dost drahý. Jo, fajn. Tak jo, uvidíme se ráno. Pondělí. Začátkem nového týdne přijíždí na místo Bobbyho 7členný tým. Během 5 dní chtějí pilám dodat v průměru 18 až 20 nákladů dřeva denně. Mohli bychom být nejlepší dřevorubci na světě, pokud ale nenaložíme dřevo na nákladák, nedostaneme zaplaceno. Naložit dřevo na vozy znamená dostat sběrač do bažiny co nejdřív. Stroj má rameno s mechanickou rukou, kterou může zvedat a přenášet poražené stromy. Řidič sběrače připravuje lesní cestu, aby se stroje mohly v bažině pohybovat. Sběrač je v podstatě Tiger Cat s mechanickou rukou. Pojede za samý triem, začne ve středu cesty a bude vyrovnávat kmeny, vyplňovat mezery a přebytečné dřevo položí za sebe, aby ho nebrzdilo. Když je cesta dokončená, je čas povolat tažné traktory, které jsou menší než sběrač. Díky 1,5 metru širokým pneumatikám jsou pohyblivější a rychlejší než řezačka a sběrač. Traktory jezdí po cestě a odtahují kmeny na plošinu, kde je naloží na nákladní vozy. Tohle je svěrač. Je to vlastně obrácené rameno s mechanickou rukou. Dokáže naraz utáhnout jeden celý náklad vozu. Drží kmeny vysoko nad zemí, takže nedochází v podstatě k žádnému tření. Dalším gigantickým strojem je tento 19-tunový traktor Bogie. Na rozdíl od svěrače dokáže zvednout vlastní náklad. Tohle je tažný traktor 630 Tiger Cat. Říkáme mu traktůrek, protože je menší než Bogie. Traktůrek však dnes nemá žádného řidiče. Při takové práci je nesmírně důležitý, aby tu všichni byli. Nemáme tu žádný lidi navíc, takže potřebujeme každýho a dnes nám jeden chybí. Dostal pokutu a tak musel jít k soudu. Musíme ho dnes nahradit, zavolám Duja. Bobby má v týmu 7 mužů. Všichni jsou specialisté na určitý typ stroje. Šéf bude na cestě opravovat díry. Už je v lese, budeme ho sledovat. Tyto odborníky nelze nahradit v krátkém čase. Práce se však nesmí zastavit, jestliže mají naložit vytýčených 18 nákladů denně. I když to znamená, že šéf musí zaskočit za chybějícího zaměstnance.
Kdo bude jezdit s traktorem, Bobby? Všechno jsem to už kdysi dělal, ale traktor jsem neřídil pár let, takže jsem vyšel ze cviku. No, uvidíme, jak mě to půjde. Když jsem pracoval se svým tátou, jezdil jsem s traktorem každý den. Chybí mi to. Taková je dřevařina. Sednete do traktoru a vyjedete tahat stromy. No a to je celý. Takový zelenáč. Musíte neustále dávat pozor. Stačí malinko sjet z vystužené cesty jenom trochu stranou a uvíznete v bahně. Koukni na něj. Soustředí se jako o život. Měl být na lekce řízení traktoru. Je neuvěřitelný, jak se pneumatika široká 1,80 m dokáže celá zabořit do země. Úplně vám zmizí. Je to tu nepředstavitelně mokré. Klobouk dolů před lidmi, kteří tohle dělají denodenně. To není nic snadného. Chvíli to vypadá jako legrace, ale člověk tu sedí a poskakuje 9-10 hodin denně. Je to náročný. Vsadím se, že večer ho bude pěkně bolet zadek. Říkám chlapcům, když je poprvé najímám, buď si tuhle práci zamilujete, nebo si své příští práce budete vážit mnohem víc. Ta bažina je nesmírně mokrá. Kdekoliv sjedete z cesty, tak se zaboříte. Tady by člověk mohl přijít o celou mašinu. Bobby sjel s traktorem za $250,000 z cesty a práce se zastavila. No, když se může něco pokazit, tak se to pokazí. Každou sekundu, co zůstal viset, přichází o peníze. Musí jednat rychle. Proč to 3 nebo 4 lidi vycouvali? To mi nejde na rozum. Bude-li však příliš rychlý, zaboří se ještě hlouběji do bahna. Stroj by se mohl převrhnout, což by byla katastrofa. Naštěstí mu na pomoc přichází traktor Bogie. Chlapi jsou skvělí. Kdybych neměl zkušený lidi, kteří svý stroje dobře ovládají, už dávno bych týhle práce nechal. O tom není pochyb. První den naložili a odvezli na pilu 16 nákladů, což je o 2 méně, než byl určený denní limit. Za náklad dostanou $500. Bobby je tedy $1,000 v mínusu. Musíme začínat včas a všichni musí táhnout za jeden provaz a pořádně zabrat. V téhle branži vám nic do klína nespadne, musíte se snažit, jestliže nedodáte náklad, nezaplatíte účty a všichni budeme o hladu. Traktor je tady. Úterý. Bude to náročné. Čím je půda mokřejší, tím je to horší. Nemůžete spěchat. Poslouchejte, včera jsme měli 16 nákladů, zkuste dnes naložit 17 nebo 18, musíme to zvednout ke 20, ano? Takže jdeme na to. Je za 10 minut 9 a oni nakládají, myslím, už 4. nebo 5. vůz. Vypadá to, že dnes zvládneme náš standardní limit. Pokud vše půjde tak, jako dosud, bude to fajn. Kácení stromů jde rychle, klíč k úspěchu leží ale zde na nakládací plošině. Plošina je ústřední bod celé operace. Traktory, přístupová cesta, to vše směřuje k plošině. Tady se vše odehrává, tady se vozy nakládají, tady se vydělávají peníze. Hlavním člověkem na plošině je nakladač. Všechno se zastavilo, budeme bez dřeva. Mimo jiné musí i rychle rozeznat a rozstřídit stromy. Když traktor dorazí k nakladači, otočí se o 90 stupňů a kmeny rozloží. Když jsou kmeny rozprostřené, nakladač musí okamžitě rozeznat, jaké druhy tam jsou. Může tam být pár topolů, 3-4 kaučukovníky, nějaká borovice. Musí okamžitě poznat, o jaký druh se jedná. Nesmí o tom přemýšlet, musí to vědět. Nakladači trvá roky, než se to naučí a zvládne svou práci tak, jak je třeba. Je to děsná práce a rozhodně nejvíce stresující. Bobbyho syn Justin řídí jeden ze dvou nakladačů. Justin je má pravá ruka i část levé, sleduje
trasy všech nákladňáků a když jsou potřeba nějaké další, zavolá je. Jeho práci bych dělat nechtěl. Ráno jsme vyexpedovali 7 nákladů. Teď je 10:30. Ještě musím nakládat. Řekl jsem pár řidičům, aby přijeli nakládat už brzy ráno, což nám pomůže, protože zvládneme něco navíc. Jestli všechno půjde jako teď, měli bychom zvládnout 20 nákladů. Zatím to jde. Bobby se brzy dostane dopře s jednou odběratelskou pilou. To je porušení smlouvy, tohle by dělat neměli. A potom na ně tvrdě udeří matka příroda. Dnes ještě víc prší, no to bude klouzat. Bobby Goodson a jeho tým se snaží uspět tam, kde 4 další dřevorubci selhali. Kácejí stromy v lesní bažině v severní Karolíně. Je to teprve druhý den a už mají zpoždění. Obchodník se dřevem Leslie Davis vyjednává s několika pilami. Jaké druhy teď kupujete? A sleduje činnost na nakládací plošině. Musím to denně kontrolovat. Zajistit, že to, které dřevo je expedováno na správné místo a vše je provedeno podle požadavků pily. Je namáhavé zajistit, aby byli všichni spokojení. Rozdělujeme dřevo do 7 skupin, posíláme je 7 různým pilám. Tohle jsou třeba borovice, z tohoto dřeva se bude vyrábět papír. Na téhle hromadě jsou kaučukovníky, při výrobě nábytku se můžou potahovat jiným dřevem, například dubem nebo javorem. Základ může být z kaučukovníku, který je levnější. Ale pořád je to velice kvalitní dřevo. Tohle je taky dub? Jo. Vytáhněte ho. Ano. Tamhle máme tvrdé dřevo na dýhu. Dub, topol, cypřiš, různé druhy tvrdého dřeva. Tohle jsou drahé jižní borovice Ponderosa. Řeže se na stavební dříví. Jsou přirozeně rostlé, nevysázené, to znamená, že mají husté letokruhy. Je to lehčí dřevo, protože má mnoho mízy a husté letokruhy. Staré stromy s hustými letokruhy, nic z toho dřeva nepřijde na zmar. Všechny odřezky a třísky, které nám zbudou, se posílají na výrobu papíru. A dokonce i z přebytků z pily se vyrábí papír, takže se zužitkuje naprosto, ale opravdu naprosto všechno. Pila, kterou vlastní Leslieho společnost, nakupuje tupelu a topol. Aby maximalizoval svou nizoučkou marži, posílá ostatní druhy dřeva na pily, které se specializují jen na určitý druh dřeva. Každá pila má své požadavky ohledně velikosti kmenů, takže nakladač musí nařezat každý druh na specifickou délku. Tahle pila projde čímkoliv. Kromě kovu ji nic nezastaví. Je to v podstatě vylepšená motorová pila. Řezní list je dlouhý 1,5 metru a váží asi 35 kilo. Má hydraulický válec. Justin a Jose ji ovládají joystickem. Nakladač musí ovládat pilu rychle a přesně ze vzdálenosti asi 6 metrů. Při řezání máme jen asi 8-centimetrovou vůli. Pokud je nařežeme špatně, bude z toho dříví na zátop a oni nám to pošlou zpátky. Nazdár, jak to dneska jde, Bobby? Slyšel jsi už o tom, že ta pila změnila požadavky? Neslyšel, to slyším poprvé. Stromy v bažině mají dole kmen rozšířený. Podle požadavků pily musí být průměr horního konce klády aspoň 25 cm, pokud má spodní konec 50. Teď to ale změnili a vršek má mít nejméně 30 cm. Já ten topol už nařezal. Co s těmi kládami teď budeme dělat? Já tomu chlapovi zavolám. Promluvím si s Edim, nějak to zkousneme. Pošleme je do Corbett. Jen to musíme říct Justinovi. Tak mu to pojďme říct hned. Jo. Nákladňáky jsme už měli naložené a teď jsme museli ty klády znovu přiříznout. Půl nákladu se nám vrátí zpátky, to nám zase udělali čáru přes rozpočet. Nechápu, proč ty požadavky změnili. Volal jsem na pilu, podle mě to dřevo vypadalo dobře.
Takhle změnit požadavky a porušení smlouvy, něco takového by dělat neměli. A tak mi řekni, co ti řekli. No, že změnili kritéria. Prý nechtějí rozšířené konce a prý to udělali už na začátku týdne. Nikdo mi nic o tom neřekl. Zaplatí nám Eddie za ty vozy, které se museli vrátit? Fajn, to je výborná otázka. Zavolám mu a zeptám se. Už překročili dvakrát svou cenu. Nedává to žádný smysl. Stojí nás to velké peníze, jen když tu stojíme a řešíme ty klády. Něco takového jsem zrovna nepotřeboval. Když změnili požadavky, zavládl zmatek a my přišli o spoustu peněz. Takhle se to dělat nemůže. Aby se vyhnuli dalším nesnázím, dřevo původně určené na problematickou pilu bude místo toho odesláno Leslieho společnosti. Vrátí se do Korbe, to bude 50 kilometrů navíc. Budeme se snažit pokrýt náklady a cestu, ale je mi jasné, že vás to zpomalí. Zajišťka na další pilu je bude stát více peněz na palivu a navíc cesta každému nákladu potrvá o hodinu déle. Jelikož mají jen 6 vozů, znamená to, že mohou převést méně nákladů za den a o to obtížnější bude dosáhnout stanoveného denního limitu. Já tomu chlapovi zavolám a řeknu mu odplic, co si myslím, když chce takhle měnit pravidla v průběhu zakázky. Malé upozornění. Jasně, něco se musí udělat. Kdyby si s nimi měl potíže, dej jim moje číslo. Jasně. A já jim to vytmavím. Já vím, že ano. Vím, že bys jim dal. Tak to zkusíme rozjet. Výborně. Díky, Justine. Jo. Jelikož to teď na pilu mají dál, Leslie musí řidičům vysvětlit nejkratší cestu. Pila si vždycky určuje cenu podle vzdálenosti dováženého zboží. Musí si spočítat náklady na dovoz. Podle toho si nasadí. Musel jsem zjistit jejich sazbu, ale oni nechtěli ustoupit. Na 421 nešel, doufám. Tvrdí, že ano. Řídil se podle tebe, já nevím, kolik si řekneš. Pokud vzdálenost nesouhlasí a když vezmeme ceny paliva, nechci si připadat, že někoho podvádím. Tudy projedeš. A pojedu pořád dál. Jo, projedeš Maxwell Road a přijedeš do zatáčky. Je tam odbočka doleva. Tam zatočíš a pak dojedeš k semaforům. Odírají nás až na kůži. Žádné příplatky nám nedají. Pokud najedete o kilometr víc, je jim to jedno. Tady se bude vzdálenost lišit, protože ty to střihneš rovně. Dobře, zkusím to, jak říkáš. Jo, snažím se ti pomoct. Je to rozdíl 13 kilometrů. Já vím, ale ty bys jel tudy a já chci, abys jel tudy. Máme 17 nákladů. Pořád jsme nesplnili denní limit. Aby srovnal zpoždění, Bobby musí každý den dodat na pilu dříví v ceně 9 000 dolarů. To je 18 nákladů. Dnes mají o jeden náklad méně, včera o dva. Za dva dny tedy přišli o 1 500 dolarů. Když bereme v úvahu ceny paliva a celkovou ekonomickou situaci, je těžké se udržet nad vodou. Už tak každý den přicházíme o zisk a pak se k tomu ještě přidají tyhle problémy. To už je sisyfovský úkol. Mají jen 3 dny na to, aby ztrátu dohnali. Středa. Je ráno a my jsme opět tady. Dnes se ke všemu ještě přidal déšť. Pršelo celou noc. Nevím, jak moc, ale uvidíme. Bude to asi klouzat. Když pracujete v takovém dešti, dřevo je kluzké a pneumatiky se na něm protáčejí. Nemáme rádi, když se zbytečně protáčí pneumatiky za 6 000 dolarů, protože se ničí. Podmínky jsou tu neskutečně drsné, když na chviličku polevíte a sjedete z okraje cesty, uvíznete v bahně a to je pak katastrofa. Musíte pak přijet se sběračem a dalšími traktory a vytáhnout stroj zpátky na cestu. To nějakou chvíli trvá, ale všichni jedou na 100%, dělají, co můžou. Budeme se snažit dál a možná to i zvládneme. Navzdory dešti mají dřevorubci zatím nejproduktivnější den.
Už jsme naložili tři vozy, včera večer se řidiči vrátili a my vyložili všechny přívěsy, takže teď máme čtyři prázdné. Dnes bychom snad měli splnit limit. Jestli se nám do oběda podaří naložit 9 nebo 10 várek, budeme mít dobře našlápnuto na 19-20 nákladů do večera. Kolik jste už naložili? Začali jsme docela dobře a já věřím, že se nám podaří denní limit 18 i 20 nákladů splnit. Tohle je sběrač, jeho hlavním úkolem je spravovat cestu, aby na ní traktory mohly projíždět. Zvedá stromy a mrští s nimi o zem, čímž odlomí vršky. Pomáhá nám zbavit kmen co nejvíce větví. Traktory pak odlámou zbytek, když po kmenech jezdí. Ulehčí nám to práci a ušetří dalšího člověka, který by se o to jinak musel postarat. Je 11 hodin dopoledne a práce jde hladce od ruky. Zákon schválnosti si však nedá pokoj. Sběrači se přetrhl pás. Je to vždycky katastrofa, když se poláme sběrač. Je to ten starý pás? Přetrhl se spoj. Vážně? No jo. Bobby už je 1500 dolarů v mínusu. Jestli se mu závadu nepodaří opravit, přijde o mnohem víc. Musíme ten stroj opravit co nejdřív. Když se zastaví traktory, nakladače a vozy, nemáme žádný výdělek. V dešti není nic snadné. Snad to brzy opraví. Polámaný stroj se musí nějak dostat z mokré bažiny na suchou plošinu. Funguje mu jen jeden pás, musí se posouvat pomocí ramene. Jak to jen půjde, aby se dostal sem? Tady není takové mokro. Když přijdete o pás, funguje vám jen jedna strana, takže rameno používáte jako berličku. Přitahuje se jím jako bydlem. Snad ten druhý pás vydrží. Kdyby spadnul, pak stroj zůstane viset v bahně a to by byla další katastrofa. Ty pásy mají za sebou 7500 pracovních hodin a už jsou hodně opotřebované. Mysleli jsme, že ještě chvíli vydrží, ale nevydrželi. Teď musíme poničený spoj odříznout a znovu pás nasadit. Je to mrzuté, doufám, že po obědě už to bude spravené. Pás připomíná velký řetěz jízdního kola. Má 51 ocelových článků. Články jsou spojeny silnými čepy a průvlečkami. Při jízdě se dovnitř dostane voda, bahno, písek a štěrk a čep se opotřebuje. Když sběrač vyzvedne náklad, jeho těžiště se přesouvá dopředu. Společná váha stroje i nákladu více než 37 tun pak spočívá na předních článcích pásů. Na určitý čep tlačí veškerá váha a ten praskne. Když se pak stroj rozjede, pás se rozpojí. Pás je dobrý, jen jeden článek byl špatný. Sloužili už dost dlouho, takže jsme věděli, že budeme muset vyměnit, ale ještě jsme to odkládali, teď to musíme spravit. Musíme ten díl odřezat autogenem a dát tam nový. Všechny části jsou nesmírně těžké. Jeden článek váží asi 30 kilo. Jelikož pás má 51 článků, váží 0,5 tuny. Když člověk zničí dost pásu, už v tom má praxi. Kolo vážící 225 kg je dalším dílem pásového mechanismu. Působí jako velký tlumič nárazů. Je tam pružina. Když najedete na velký pařez, trochu to odpruží a pás se nepřetrhne. To je dobrá věc. 2-3 silní chlapy by to zvládli, ale takhle je to mnohem jednodušší. Posuň ten pás, je nakřivo.
Tamhle? Jo. Z pojišťovacího hlediska je člověk, který nesedí ve stroji, nevýhodný. Zvedni to. Podložím to špalkem. Může ho tu zranit spousta věcí, je to velice náročná práce. Hej, ten špalek vyletí. Vyletí jako banán ze slupky. U tohoto stát nebudu. Vezmi ten hranolek, co je tamhle u cisterny, ten tam pěkně zapadne. Snažím se být opatrný, patřím ke čtvrté generaci dřevorubců. Je to moje živobytí. Prašti do toho, ať to praskne. Teď musíme nasadit čep, pořádně nasadit článek a můžeme pokračovat, dokud zase nepraskne. Dobrý. Poslední. Po hodině a půl je pás opravený. Stroj je opět funkční a výroba se znovu rozjíždí. Tým se teď snaží dohnat ztracený čas. Z plošiny odjíždí náklad za nákladem. Ve 3 hodiny odpoledne vypadá vše veseleji. Před pár minutami jsem mluvil s Justinem, máme 15 nákladů. Ještě se vrátí jeden vůz, myslím, že dnes zvládneme 18 až 20, jestli stroje vydrží. Papům to jde skvěle, pyšnější bych už na ně být ani nemohl. Tak má vypadat týmová práce, táhnout za jeden provaz a snažit se, co to dá. Ve středu se jim podařilo dodat 18 nákladňáků. O 2 méně, než si určili. Pořád je to však dobré skóre, bereme-li v úvahu déšť a opravu pásu. Na konci dne se však rýsuje další problém pod křehkou přístupovou cestou. Když traktory jezdí po cestě v takových špatných podmínkách jako tady, brzy v zemi vyjezdí velké díry. Pokud je něčím nevyplníte, budou se pořád zvětšovat, stroje do nich začnou zapadat a je tu problém. Dokonce zbývají 2 dny, avšak jedině tehdy, jestli cesta vydrží. Když ale díry neustále spravujete a vyplňujete větvemi, tak vás to nespomalí. Čtvrtek. Dnes začal s posledním koridorem tady na jižní straně bloku. Až tu skončíme, přesuneme se na horní konec cesty a budeme pokračovat. Než se však dřevorubci mohou dát do práce, musí vyplnit díry v cestě. Musíte je průběžně zaplátovat, vyplňovat větvemi a odřezky. Ty malé kousky drží cestu pohromadě a práce se nespomalí. Važeně jde všechno dobře, dřevo pořád přichází. Tu stranu už nejspíš mají hotovou a za chvíli se přesunou na druhý konec. Když jsme opravili výmoly, začali jsme lifrovat dřevo. Myslím, že dnes jsme stihli 19 nákladů, což byl náš cíl. Nečekal jsem, že to zvládneme, ale dokázali jsme to. Zítra to určitě půjde dobře, když stroje vydrží. Jsme už blízko plošiny, máme novou cestu a ta nová oblast už není tak hrozná a dřevo je tam trochu lepší. Snad tedy zítra zvládneme 20 nákladů. Nezvládnou-li 20, nestačí pokrýt náklady a prodělají. Za poslední 4 dny nám tekl olej, roztahl se pás, práci komplikoval déšť. No a takové věci se v naší branži dějí každý týden. Dnes jsme tu naposledy, týden končí a nakládání se odpoledne zastaví. Finální týdenní výsledek záleží na tom, co dneska zvládneme. Posledním krokem při práci v bažině je sesbírat klády použité na cestu. Sběrač začne čistit cestu a traktory budou dál rozebírat a dřevo nakládat. Je 10:45, nakládáme 8. várku. Pokud se nám jich do oběda podaří naložit 10, po obědě bychom měli teoreticky zvládnout dalších 10. Takhle to nefunguje vždycky, ale je to náš cíl. Pro jednou jde všechno podle plánu a na konci směny odjíždí 20. vůz na pilu. Každý den začínáme znovu. Musíte si vytyčit určitý cíl, abyste se měli čím řídit.
Nikdy se nevzdávejte, to nesmíte, musíte vždycky pokračovat. Bobbyho tým za týden vyexpedoval 90 nákladů, což je limit k vyrovnání nákladů. Normálně by to nebyl žádný velký důvod k radosti, tohle ale byla obtížná bažina. Už jsem kácel na mnoha mokřinách, ale ještě nikdy se mnou tak nevyběhli jako tentokrát. Čtyři další dřevorubci zde neuspěli. Bobby se svým týmem ano. Vezmeme-li v úvahu, všechny nesnáze, výdělek, pokrývající náklady, možná není zase tak špatný. Hoši se rozhodli oslavit malou soutěží v házení špalků. Špatně. Nevyšlo to. Mizerný. Snad to překonáš. Kolem dřevorubectví jsem se motal odjakživa. Když se vám dostane do krve, těžko tomu uniknete. Nevím, co jiného bych chtěl dělat. Na houby. Aspoň si nemusím připadat tak špatně. Očividně to nedělám pro peníze, protože právě teď v tom žádné velké zisky nejsou s tím, jak jsou na tom ceny paliva a tak dále. Jsem rád, že si tím ale dokáží vydělat na živobytí a zaplatit aspoň účty. Pod tlakem to nezvládne, jdi na to, třetí pokus. A už se kutálí. Kutálil se mu. Miluju ty stroje a nesnáším, když se rozbíjí. Rád vidím, když s nimi někdo umí zacházet. Tak to vypadá na hod za $100. Je radost vidět Justina nebo Davida a ostatní, jak ty stroje řídí. Je radost je sledovat. No tak do toho, chlapče. Táta na tebe vsadil. To ušlo. Tam dohodí moje babička. Tak jo, konec hry. Tohle dáme vítězi. Hoši za své peníze odvedli dobrou práci. Měli jsme potíže, bylo to náročné a mohlo se stát cokoliv, ale vydrželi jsme. Nevzdali se a dokázali to. Hele, kluci, Toby, pro kterého jsme tenhle skáceli, má nesmírnou radost z toho, že jsme to zvládli. Patří jim už 3 generace. Nikdo to ještě nedokázal pokácet. Chci vám všem poděkovat za to, jak tvrdě jste pracovali. Stihli jsme všechno. Našich 20 nákladů a to by pro nás připravil velkou hostinu. Zbalíme to a jdeme se najíst. Vždycky tu bývalo zvykem, že člověk, pro kterého jste pracovali, vám k obědu zajistil veškeré jídlo, na které jste pomysleli. Přijeli jste, sedli jste si ke stolu a najedli se. Přilbu k jídlu potřebovat nebudeme. Pojďte dál, vítáme vás. Máme tu kapustu, pálivou omáčku, octovou a kořeněnou zálivku. Vypadá to dobře. Berte si z obou stran. Moc se mi líbí, co pro nás to by připravil. Vytváří to přátelštější atmosféru. Musíte se dobře najíst, protože musíte hodně pracovat. Jasně. Co si dáš k pití? Čaj, Justine, a co ty? Jenom čaj. Přinesu ho, sedni si. Přál bych si, aby se k nám víc statkářů chovalo tak, jako Toby. Bylo by to pro nás požehnání. Chci jen zopakovat, jak jsme rádi, že vás tu máme. Ty stromy nikdo nekácel už 150 let a za posledních 5 let se o to pokusili 4 firmy. Toho posledního člověka většina z vás zná. Řekl, že to není možné. A tak jsem došel k závěru, že tam ty stromy zůstanou dalších 150 let. Dokud jste nepřišli vy a ten chlap s řezačkou. Nedokáži vám ani říct, jak jsem na něj pyšný. Nevím, kolik jste z toho dostali nákladů, ale bylo to hodně. Chci vám ještě jednou poděkovat za to, že jste přišli. Dejte si čokoládový dort. Všichni nasedat. A teď vzhůru na další místo. Tohle byla dobrá práce, ale teď se přesuneme dál. Tak jedeme, hoši.